V dnešním videu se podíváme na příběh kocoura Křivonožky a jednu zajímavou teorii o něm. Křivonožka je kříženec kočky a maguára. Je popisován jako obrovský kocour s hustým a hebkým zrzavým kožíškem, poněkud křivýma nohama, po kterých je také pojmenován, a tlamou, která vypadá nesnášenlivě a podivně pomačkaně, jako by v plném trysku narazila přímo do cihlové zdi. Křivonožka žil dlouhou dobu v kouzelném zvěřinci na Příčné ulici. Čekal, až si ho někdo koupí, ale stále nikdo nepřicházel. To až do té doby, než se v obchodě objevili Ron, Harry a Hermiona. Ron se do obchodu vydal, aby se s prodavačkou poradil o prašivce. Jen co prašivku Křivonožka spatřil, bylo mu jasné, že nejde o skutečnou krysu, ale zvěromága. Z vrcholku nejvyšší klece se snesl dolů, přistál Ronovi na hlavě a vrhl se se vzteklým zaprskáním po prašivce, která mu však stihla utéct. Hermiona se původně do obchodu vydala, protože dostala od rodičů trochu peněz, aby si předem koupila dárek k narozeninám a chtěla si koupit sovu. Nicméně se jí Křivonožka zalíbil a když jí majitelka obchodu řekla, že ho tam měla už celou věčnost, že ho nikdo nechtěl, Hermiona si ho koupila místo chtěné sovy. Když se o tom dozvěděl Ron, vůbec ho to nepotěšilo, protože Křivonožku viděl jako velké nebezpečí pro svou krysu. A co bude s prašivkou? Vyptával se Ron a ukazoval na vyboulenou náprsní kapsu. Potřebuje si odpočinout a dát si do pořádku nervy. Jak to má asi udělat, když se bude kolem potulovat tahle ta nestvůra? Hermiona si Křivonožku vzala sebou do školy Čar a kouzel v Bradavicích. Ve vlaku ho Hermiona pustila z košíku, Křivonožka z něho elegantně vyskočil, protáhl se, zazýval a jediným skokem se ocitl v Ronově klíně. Ten ho však vztekle odstrčil. Křivonožka se poté usadil na volné sedadlo, z něhož zíral na kapsu Ronovy košile, ve které měl Ron prašivku. Když se ve vlaku objevili mozkomorové a celý zhasl, sedl si ve tmě Neville omylem na Křivonožku, který bolestně zamňoukal, ale nic se mu nestalo. Jednoho dne v Bradavicích se před Křivonožkou Ron zmínil, že má v brašně prašivku. Křivonožka z ničeho nic zabořil drápy do brašny a začal zuřivě trhat. Když z brašny prašivka vyletěla, Křivonožka se hnal za ní. Nicméně se mu nepodařilo prašivku chytit. Na tom tvém zvířeti je něco divného. Rozčiloval se Ron a snažil se přimět prašivku, která sebou zoufale kroutila, aby si zalezla k němu do kapsy. Slyšel mě, jak říkám, že mám prašivku v brašně. To je přece hloupost. Odsekla netrpělivě Hermiona. Křivonožka ji prostě cítil, Rone. Aby prašivku dostal, zkoušel se Křivonožka proplížit i do chlapecké ložnice, avšak znovu neúspěšně. O Vánocích se Křivonožkovi naskytla další příležitost zaútočit, když si ho Hermiona vzala do chlapeckých ložnic. Křivonožka zatěl drápy do Ronova pyžama a Ron po něm vyjel špatně mířeným kopancem, kterým trefil kufr. Když z ponožek vypadl lotroskop, jehož zvuk naplnil místnost pronikavým kovovým hvizdem, zježily se Křivonožkovi všechny chlupy a začal na něj vztekle syčet a prskat. Hermiona ložnici společně s Křivonožkou opustila. Vánoční nálada byla zkažená, protože Hermiona byla na Rona naštvaná za to, že chtěl Křivonožku nakopnout a Ron zase soptil, kdykoliv si vzpomněl na Křivonožku v pokus sežrat prašivku. Po nějaké době se prašivka začala bát natolik, že se pokousala, nechala na Ronově povlečení krev a dala se na útěk. Když Ron spatřil zakrvácené povlečení a navíc pár dlouhých zrzavých kočičích chlupů, vyložil si to po svém. Obvinil Křivonožku, že prašivku snědl. Mezi Ronem a Hermionou došlo k hádce. Rona rozčilovalo, že Hermiona nikdy nebrala vážně Křivonožkovi pokusy prašivku sežrat a že se snažila předstírat, že se Křivonožka ničím neprovinil. Hermiona zase říkala, že Ron nemá důkaz, že Křivonožka prašivku opravdu sežral a že je proti němu zaujatý. Křivonožka však nebyl jediný, kdo šel po prašivce. Sirius Black se pokoušel dostat do Bradavického hradu poté, co utekl z Azkabanu, aby chytil Petra Pettigrewa, místo kterého byl on obviněn za zradu Lily a Jamese Potterových a vraždu 12 mudlů v první kouzelnické válce. Navíc byl také obviněn z vraždy samotného Petra, který však svou smrt pouze nahrál. Někdy v průběhu školního roku se Křivonožka setkal se Siriusem Blackem v jeho podobě zvěromága, obrovského černého psa, kterého Harry mylně považoval za smrtonoše. Křivonožkovi bylo okamžitě jasné, že to nebyl skutečný pes, ale zvěromák.
Chvíli trvalo, než si Sirius Black získal Křivonožkovu důvěru. Nakonec se mu ale podařilo Křivonožkovi sdělit, co v Bradavicích hledá, a od té doby mu Křivonožka pomáhal. Sirius se rozhodl Harrymu koupit k Vánocům kulový blesk, takže Křivonožka za něho odnesl objednávku do Sovince. Po neúspěšných pokusech Siriusovi Pítra přinést, ukradl Křivonožka hesla opravňující ke vstupu do nebelvírské věže z nočního stolku Neville Longbottoma. Sirius se do chlapeckých ložnic vloupal ve snaze zmocnit se prašivky, ale to se mu nepodařilo. Prašivka se nakonec našla u Hagrida. Když od Hagrida Ron, Harry a Hermiona odcházeli, přikradl se k ním potají na cestě do hradu Křivonožka, který se k ním blížil víc a víc. Když ho uviděli, snažili se ho odehnat, ale marně. V tom prašivka proklouzla Ronovi mezi prsty a pelášila pryč s Křivonožkou v patách. Ron stihl prašivku chytit, ale Křivonožkovi přišel na pomoc Sirius v podobě psa, který otáhl Rona i s prašivkou do chodby pod vrbou mlátičkou, která vedla do chroptící chýše. Když se Harry a Hermiona snažili dostat za nimi, Křivonožka jim pomohl tím, že položil přední tlapky na jeden ze suků na kmeni, čímž znehybnil vrbu mlátičku. Když Harry v chroptící chýši uviděl Siriuse v pravé podobě, chtěl mu ublížit a zabít ho, protože se domníval, že Sirius zapříčinil smrt jeho rodičů. Křivonožka se však rozhodl Siriuse bránit. Nejdříve zaryl drápky do Harryho paže a vyrazil za Harryho hůlkou, která se kutálela po podlaze. Harry se však po něm rozehnal kopancem, který Křivonožku přinutil uskočit stranou. Když Harry mířil hůlkou Siriusovi na srdce, skočil Siriusovi Křivonožka na prsa a usadil se mu přímo u srdce. Chránil ho vlastním tělem. Tím poskytl dostatečný čas Lupinovi, který se za nimi dostal, a pomohl odhalit pravdu o Siriusovi a prašivce, tedy Pítru Pettigrewovi. Když všichni odcházeli chodbou zpět, šel Křivonožka v čele a na konci tlapkou znovu stiskl suk na kmeni vrby. Když se Lupin proměnil ve vlkodlaka, skočil Peter Pettigrew po Lupinově hůlce, kterou poté omráčil Rona a Křivonožku, a následně utekl. Když Harry, Ron a Hermiona odjížděli domů na prázdniny, přiletěla k ním do vlaku malá sovička, která Harrymu doručila dopis od Siriuse. V dopise mimo jiné stálo, že si Ron může sovu nechat, když přišel o krysu. Ron chvilku sovu upřeně pozoroval a pak i k obrovskému Harryho i Hermioně překvapení přidržel Křivonožkovi u čenichu, aby ji mohl očichat. Tak co ty na to? Zeptal se kocoura. Určitě je to sova? Křivonožka zapředl. Tak to mi stačí. Ušklíbil se spokojeně Ron. Je moje. Hermiona měla o prázdninách Křivonožku sebou v doupěti, kde rád lovil trpaslíky, protože do té doby žádné ještě nikdy neviděl. Harry a Ron si nakonec našli ke Křivonožkovi vztah. Když studenti jeli znovu do školy, vybouchli v taxíku, kterým jeli na nádraží King's Cross, báječné rachejtle doktora Raubíře. To Křivonožku tak vyděsilo, že Harryho, Rona i Hermionu poškrábal. Křivonožka sledoval Harryho a Rona, když dělali úkol na hodinu jasnovidectví. Tvářil se asi tak, jako by se na ně dívala Hermiona, kdyby věděla, že svůj domácí úkol nedělají pořádně. Jednou se Křivonožka také stočil do klubíčka Harrymu na klíně a hlasitě předl. Harry poté zapomněl, že ho měl na klíně, a prudce vstal. Křivonožka na něho vstekle sykl, jak přistál na podlaze, znechuceně si ho změřil a kráčel pryč. Ginny Weasleyová měla Křivonožku také ráda a ráda si s ním hrála. Například, jednou v domě na Grimoldově náměstí číslo 12 seděla na podlaze a kutálela Křivonožkovi zátky od máslového ležáku, aby se za nimi mohl honit. Hermiona zabavila jednoho dne v Bradavicích studentovi hryzavé házedlo, které poté kroužilo po společenské místnosti, vrčelo a pokoušelo se zabořit zuby do čalouněného obložení stěn. Křivonožka je sledoval žlutýma očima a prskal, kdykoliv se k němu příliš přiblížilo. Jednoho dne, na oslavě u příležitosti nebelvírského vítězství, Křivonožka běhal za Ginny, se žlutýma očima upřenýma na její trpaslenku Arnolda. Během druhé kouzelnické války se Hermiona a Křivonožka ubytovali v doupěti. Hermiona však byla nucena Křivonožku opustit, když se s Harrym a Ronem přemístili ze svatby Billa a Flair, kterou přerušili smrtijedi. Není známo, kde Křivonožka byl, když Hermiona, Ron a Harry hledali Vitály, ale s největší pravděpodobností zůstal v doupěti u Weasleyových. Po válce se shledal s Hermionou a dožil se velmi vysokého věku.
Není známo, kdy zemřel, nicméně J.K. Rowlingová uvedla, že už není mezi námi. To byl Křivonožkův příběh a teď se podíváme na teorii. Budu rád, když mi poté napíšete do komentářů váš názor na ni. Teorie říká, že Křivonožka se objevil v kouzelném zvěřinci, protože jeho majitelé už zde nebyli, aby se o něho postarali. Když v relikvích smrti stráví Harry, Ron a Hermiona nějaký čas na Grimoldově náměstí číslo 12, najde Harry v Siriusově ložnici dopis od Lily, který si přečte. Stojí v něm, že Harryho mamka děkuje Siriusovi za dárek k Harryho narozeninám a Lily se v dopise zmíní i o kočce, kterou Harry málem zabil. Když se Harry dozví, že měli kočku, přemýšlí, jestli stejně jako jeho rodiče našla v Godrikově dole smrt, nebo utekla, když nezůstal nikdo, kdo by jí krmil. Nutno také podotknout, že existuje obrázek od oficiálních stránek kouzelnického světa, na kterém je vyobrazena rodina Potrových, a to i s kočkou, která nápadně Křivonožku připomíná. A tak se spekuluje o tom, že poté, co Lord Voldemort zabil Jamesa a Lily, kočka utekla a nakonec skončila v kouzelném zvěřinci. Ta kočka by tedy mohl být Křivonožka. Ještě navíc, když prodavačka řekla Hermioně, že tam byl celou věčnost. Od smrti Harryho rodičů v té době uběhlo už přece jen necelých 12 let. Dalším důkazem, který přihrává teorii, je to, jak se Křivonožka choval v přítomnosti Prašivky. Prašivka byla přece jen Peter Pettigrew, který byl kamarádem Lily a Jamese, a tak je možné, že ho Křivonožka nejméně jednou v jejich domě viděl. Křivonožka opakovaně napadal a honil Prašivku, kdykoliv byl v její přítomnosti, protože věděl, že s ní není něco v pořádku. Přece jen to byl Peter, který prodal Lily a Jamese Voldemortovi. Prodal s Jamese a Lily Voldemortovi, že ano? Já jsem nechtěl! Kocour se nakonec setkal také se Siriusem Blackem a snažil se mu pomáhat a znovu to mohlo být proto, že poznal starého kamaráda Potrových. Křivonožka si také oblíbil Harryho a často mu sedával na klíně. To znovu mohlo být proto, že si Harryho pamatoval z doby, kdy byl Harry ještě dítě. Kdyby byl tedy Křivonožka kočkou Potrových, byl by svědkem vraždy Jamese a Lily. Mohl tedy vycítit Peterovu účast, což by bylo důvodem, proč nevzdal svůj lov Prašivky. J.K. Rowlingová se však k této teorii týkající se Křivonožky nikdy nevyjádřila. Tak a jsme na konci videa. Budu rád, když mi do komentářů napíšete, co říkáte na Křivonožku a jaký je váš názor na zmíněnou teorii. To pro tohle video bude vše. Budu rád, když budete sledovat Instagram, kde se vždy dozvíte o novém videu. Zanecháte palec nahoru, pokud se vám video líbilo, popřípadě odběr se zvonečkem, pokud nemáte. Děkuju ještě svým členům za podporu. Přeju vám hodně zdraví a vidíme se u dalšího videa. Kocour, to ti nakukali? Mně teda připadá spíš jako chlupatý prase.